díky čemu jsou ženy přitažlivé. A naopak, vlivem čeho někdy zase přitažlivé nejsme. Právě o tom je dnešní video. A slibuju, že to zdaleka nebude jenom o vzhledu. Jmenuji se Denisa Říha Palečková a lidem pomáhám už přes 20 let v oblasti vztahů, intimity a naplněného života. Jedna z velmi častých otázek ženy bývá, jak to udělat, aby mě muž víc vnímal, aby si mě všímal, aby mi dal pozornost. A i tyto otázky jsou velmi propojené s naší přitažlivostí. Protože přitažlivost není jenom krása. Přitažlivost je přitažlivá síla. Je to síla, která upoutává pozornost. A žena touží po pozornosti muže, kterého si vybrala. Když se na přitažlivost podíváme ze strany vzhledu, a slibuju, že to zdaleka není vše, o čem dneska budu mluvit, tak můžeme najít mnoho různých variant, protože každá doba si žádá určitý ideál krásy a ten se mění. Ale většinou to, co tvoří krásu, bývá určitá symetrie v obličeji. Ženskou krásu také určuje do velké míry i její věk. A zkrátka, čím jsme mladší, tím býváme šťavnatější a zkrátka z pohledu reprodukce přitažlivější. Ale znovu zopakuju, není to jediný faktor. Každý muž má rád určitý typ ženy. A tím typem můžeme myslet jak vzhled, tak současně i energii, která se někdy i na ten vzhled určitým způsobem může vázat. Takže mezi muži najdete takové, kteří mají raději tmavovlásky, muže, kteří mají raději světlovlásky, muže, kteří mají raději ženy plných tvarů, anebo naopak hubenější, vyšší nebo nižší. A současně podotýkám, že každá ta žena svým vzhledem vyzařuje i určitou energii. A to je ve výsledku to, co vytváří naši přitažlivost. Ten základ ženské přitažlivosti spočívá v energii, kterou ta žena vyzařuje. A i kdybychom měli objektivní krásku, která bude, a teď zmíním, co naopak přitažlivé není, bude stažená, bude napjatá, bude mít sevřené rty, zatnutou čelist, ostrý hlas, tak ona bude energeticky odpuzovat. Protože to určité napětí v těle, stažení hlasu, stažení svalů, to je to, co vytváří odstředivou energii oproti dostředivé. No a tady si pak můžeme dosadit, co to tedy je ta přitažlivost v ženském podání. Bývá spojená s uvolněním, bývá spojená s tím, že máme uvolněné tělo, uvolněnou tvář, uvolněné rty, a že zkrátka celý náš systém je v určité měkkosti, uvolnění a otevřenosti. Takže to je jeden obrovský důležitý faktor, který jako ženy často postrádáme, protože se hodně orientujeme na výkon, hodně se orientujeme na to, co chceme dosáhnout, hodně se orientujeme na to, abychom všechno stihli, a to všechno nám nepřidává na uvolnění, ale naopak na napětí. A pak i ve vztahu vystupujeme jako partnerky, které jsou stažené, mají ostrý hlas, muže komandují, něco mu stále vyčítají a to působí odpudivě namísto dostředivě, přitažlivě. Takže jedna ta rovina, na kterou se můžeme dívat, je uvolnění. A mně je jasné, že teďka se spoustě žen otevřou pomyslné kudly v kapsách a řeknou si, no jo, ale jak mám být uvolněná, když mám tolik povinností a on se navíc o nic nestará. Ale já ti můžu říct, že je to provázaná dynamika. A právě proto, že jsi se někde uvnitř na té podvědomé úrovni rozhodla,
že ty se o vše postaráš a že do všech těch zodpovědností vstoupíš, tak máš po svém boku muže, který se naopak starat nemusí. Je to opravdu v základu naše vlastní rozhodnutí, které vytváří tu dynamiku kolem. A to uvolnění tím pádem souvisí i s tím, nakolik si dovolíme vnímat sebe a pečovat o sebe. Protože součást ženské přitažlivosti je i péče o sebe. Což může samozřejmě zahrnovat na té vnější úrovni i to, že jsem čistá, upravená, hezky oblečená, že zkrátka dbám o svůj zevnějšek. A současně je důležité si uvědomit, že i tu péči o zevnějšek můžeme dělat více různými způsoby. Můžu o sebe takto pečovat ze strachu, že nejsem dost hezká a musím to nějakým způsobem schovat. A musím to zamaskovat tím, jak se oblékám, jak se líčím a tak dále. Můžu o zevnějšek pečovat s určitým stresem ve smyslu nesmím přibrat, nesmím tohle, nesmím tamto, musím cvičit a tak dále. A tohle opět ale vytváří stažení, nikoliv uvolnění. Proto, když mluvím o péči o sebe, zkus si jako žena představit péči, která pramení v tom, že o sebe pečuješ s láskou. A to už souvisí s tím třetím faktorem, o kterém chci mluvit. A to je i to, že přitažlivost ženy dělá to, že ona zná svou hodnotu. Že sama sebe považuje za hodnotnou, že si sama sebe váží, že sama sobě dává respekt. A to se odráží i v tom, jak ona sama vnímá svoje pocity, jak ona sama vnímá a komunikuje své potřeby a stará se o to, aby byly naplněny. A to pak také souvisí s tou péčí o sebe. Že to je ta trojice kvalit, o kterých jsem chtěla mluvit. Uvolnění, péče o sebe a to, že známe svou hodnotu. A jedno souvisí s druhým. Navzájem se to doplňuje. Já o tom ještě chvilku budu mluvit, abych to líp přiblížila, aby to nebyly jenom fráze, které zachytí náš mozek, ale aby jako žena, která se díváš na tohle video, si to mohla i pochopit a prožít trošku sama v sobě. Co to vlastně znamená, ta péče o sebe? Co to znamená uvolnit se? Co to znamená znát svou hodnotu? Není to nějaké intelektuální uvědomění. Souvisí to s tím, že si dovoluju cítit a vnímat. Vnímat své pocity, vnímat své potřeby a že jim dávám důležitost. Že vím, že je důležité, co cítím. Vím, že je důležité, co potřebuji. A to není ve smyslu nějaké sebestřednosti nebo takového dětského, jako a já si dupnu a tohle chci a koukej mi to naplnit. Jo? Ne, je to velmi zralá znalost sebe a zodpovědnost za to, že já se starám o to, aby mé pocity byly vyslyšeny a mé potřeby byly naplněny. Já nečekám, že je naplní někdo jiný, ale já jsem ten první člověk, který naslouchá sama sobě a stará se o to, abych dostala to, co potřebuji. A z toho všeho vyvěrá sebevědomí, uvědomění sebe, vědomí toho, kdo jsem. A to je to vědomí vlastní hodnoty. A když toto máme, tak se současně i mnohem lépe uvolníme a přirozeně o sebe pečujeme. Proto tyto tři věci, o kterých mluvím, jsou navzájem propojené a jedna ovlivňuje druhou. A to je to,
co vytváří pak ve výsledku určité naše vyzařování, kdy my navenek záříme určitou energii a ta je přitažlivá. Je zodpovědností každé z nás, abychom svou energii kultivovali, protože to nikdo jiný neudělá za nás. Někdy máme štěstí, že přijde někdo, kdo nás vidí, kdo nás miluje, kdo nás oceňuje. A může to být ve formě muže, který nám dává uznání a dvoří se nám. A pak víš, že žena, která tímto způsobem je láskyplně opečovaná, často rozkvete. Ale také míváme zkušenost, že tento rozkvět je dočasný, protože po určité době třeba opadne ta mužská pozornost. A proto je důležité, abychom jako ženy pochopili, že ta kultivace toho rozkvětu je ve výsledku naší vlastní zodpovědnosti. A to, když někdo přijde zvenku a začne nám vyjadřovat lásku, pozornost a péči, můžeme to brát jako bonus. Nebo jako takové určité připomenutí, upozornění. Podívej se, takhle by si mohla fungovat, takhle by ses mohla cítit, takhle bys mohla žít. Ale nemůžeme to od nikoho vyžadovat. A můžeme to spíš chápat jako takovou připomínku. Aha, to je krásný, takhle se mi to líbí, takhle se chci cítit každý den a opět, co pro to můžu udělat já? A zase máme odpověď v tom trojúhelníku. Uvolnit se, pečovat o sebe, to znamená naslouchat svým pocitům, naslouchat svým potřebám, naplňovat je a současně i být si vědomá své hodnoty. Vážit si sebe. Dát sama sobě prostor v tom, že to, co cítím a co potřebuji, je důležité. A to je to, co vytváří určitý magnetismus ženy, protože za daných podmínek se dá do pohybu její energie. A muže přitahuje energie ženy. Pochopitelně. On se dívá, jak ta žena vypadá. A dívá se, kdo je třeba jeho oblíbený typ, protože muži mají své oblíbené typy. Protože skrz tu určitou formu je reprezentovaná určitá energie. Ale pokud ta energie tam není rozehraná a je to pouze vzhled, tak ve výsledku muž nereaguje. Může reagovat jeho hlava, jeho intelekt, ale nereaguje on jako bytost. Nereaguje v té plnosti, po jaké všichni toužíme. Mě skválně zajímá, co tě napadá k tomuto videu. Co tě napadá k mým slovům? Jaké máš zkušenosti? Nebo jaké máš další otázky? Napiš mi do komentářů. Budu moc ráda. A pokud ještě nejsi v odběru mých videí na YouTube, zapiš se a pak ti budou chodit upozornění na každé další nové video.